Naše děti se již připravují na svátky vánoční. I vzpomínám svého dětství, když jsem se spolužáky v naší vesnici koledoval od domu k domu, sláva na vysostech Bohu a na zemi pokoj lidem dobré vůle. Od té doby minula léta a léta zkušeností, zvláště také politický. Prožil jsem zejména světovou válku a uvědomil jsem si, co válka a bojovný militarismus vedoucí k válce znamená. I vzpomínám zase a stále těch slov Evangelia a opakuji je vroucně a s plným přesvědčením v naději, že se všichni moji spoluobčané a občané všech států konečně rozhodou pro Ježíšovo přikázání čistého lidství. Nerozčilujme se otázkami hospodářskými a politickými. Problém dneška není jen hospodářský a politický, nýbrž především mravní. V celém veřejném životě, v hospodářském i politickém, musíme se vzdát vší násilnosti. Světová válka zrodila světovou společnost národů. Docela správně jsme se tenkrát rozhodli, že lze pokoj a mír zabezpečit po dobrém. Pokládám společnost národů za dobrý prostředek utužení vzájemnosti národů. Je-li potřeba nějakých oprav její organizace, dohodněme se o nich odkrytě a mužně. Dělejme konečně všichni politiku rozumnou a poctivou. Znám Oxenstiernovu charakteristiku politiky. Měl pravdu pro dobu starého režimu. Dnes, po tolika válkách a revolucích, musíme švédského státníka korigovat uznáním zásad svobody a bratrství platných pro jednotlivce, státy a národy. Nevidím v dnešní době žádného politického problému, který by státníci čestní a rozumní nemohli společným úsilím rozřešit mírně. Děkuji Fox Filmu, že mě svou velikou organizací poskytl příležitost občanům Republiky Spojených států a občanům ostatních států přát šťastné a veselé svátky. Sláva na vysostech Bohu a na zemi pokoj lidem dobré vůle.